TV3 uvádí epizodu ze seriálu Malá mořská víla. Oceánu vodní kouzla mizí, snad najdem způsob, jak tu žít. Jednoho dne snad už si nebudem tak cizí, pak zbyde po nás věčné já a ty. Rozděl svůj úsměv, jen ty a já, a svět bude krásnější než mořský ráj. Kouzelná flétna. Lotare, proč jsi přišel? Mám pro vás návrh, ježibabo. Další z tvých malicherních plánů, jak předpokládám. Myslíte, že Silenina píšťala není víc než hračka? Ta se už před lety ztratila. Na tom nezáleží. Chcete ji nebo ne? Kouzelné předměty mě vždycky zajímají. Ha, mé zdroje mi sdělili, že je mezi poklady, které budou ještě tento týden převáženy do Gandoru. Mám v plánu ulehčit karaveně od jejich ceností. Silenina píšťala může být vaše a cena je nízká. Jaká? Chci lektvar, který mě udělá nejsilnějším na světě. Pak všichni poznají, kdo je Lothar a budou se mě bát, zvlášť princ Justin. To je cena, kterou za píšťalu požaduji, tak dohodneme se. Přichystám, ale bude působit krátce. Potřebuji čas na to, abych obral karavanu. Člověku může taková pověst prospět. Příprava bude nějaký čas trvat, Lotare. Spolupracovat s vámi je radost. Pokud dodržíš svou část úmluvy, bude potěšení na mý straně. Hotovo. Dudley! Kde zas je ten nanicovatej kus masa? Dudley! Dudley! Vždu! Co je to zač? Nech to! Přestaň ti, nebo to ryblázne! Dej to sem! Snad mu to bude stačit. Je ti to špatný. Mnohem víc, je to geniální. Odnes ten lektvar Lotarovi a připomeň mu, že odměnou je Silenina píšťala. I Lothar zvládne obyčejnou krádež, pokud bude mít sílu Herkula. Dudley, nespackej to zase! Víš, co máš dělat? Spolehněte se na mě. O tom pochybuju, ale nikoho jinýho tu nemám. Dost řečí. Čím dřív Lothar dostane lektvar, tím dřív budu mít píšťalu a získám to, co zasluhuju. Jako za starých časů! Pro milosrdenství boží, to je hrůza. Měl bych to říct Maríně. Hoď sebou, vypadni! Jejda! Říkal jsem, že to dokážu, Marino. Působivé. Tady! Víš, že by se to mohlo ujmout? Marino! Na obzoru jsou velké potíže. Mluv, Bobo. Jde o Hedviku, zase.
takže ten bezectný Lothar prodá Hedvice sileninu píšťalu. Co je to silenina píšťala? To je mocné kouzlo. Jaké kouzlo? Co může způsobit flétna? Slyšel jsem pověst, že hudba, která z té píšťaly vychází, je tak krásná a mocná, že ten, kdo na tu píšťalu hraje, získává nadvládu nad každým, kdo hudbu slyší. Byla vyrobena pro sirénu zvanou Silene. To byla siréna, která neměla hlas a tak potřebovala kvábení námořníků píšťalu. Ta hudba je tak nebezpečná, že se jí bojí i zkušení čarodějové. Justine, to zní děsivě. Jak zabráníme tomu, aby ji Hedvika získala? Musím zařídit, aby se Lothar ke karavaně nedostal. Měl by si zdát pozor, protože Lothar se už zřejmě napil lektvaru. Já vím, ale najdu způsob, jak ho porazit. Ale kdybych se k němu nedostal včas, budeš chránit kouzelnou píšťalu před Hedvikou. Slib mi, že budeš opatrný. Vezmi šonciho, nedělej to sám. Nehodlám tomu Lotharovi dovolit, aby nade mnou získal převahu. Snaž se, aby ji nezískal. Lothar má možná sílu, ale k vítězství v boji je potřeba víc. Já jsem princ, který se jednou stane králem. Ochráním vás. Lothar musí pochopit, že si nemůže brát, co chce, alespoň ne v mé zemi. Tu píšťalu najdeme, ať v moři nebo na zemi. A pokud ji nebudeme moc zničit, na tisíc let ji někam ukryjeme. Teď nesmím propást tu karavanu. Dohlédnu na Hedviku a Dudleyho. Odvedeme jejich pozornost jinam. Buď opatrný! Šonci, dali pozor! Dobře. Yeah! Bojím se, že jedeme pozdě. Možná ještě máme šanci. Tam! Lothar, Šonci, běž a pomoz raněným. Já se vydám za Lotharem. Brzy pozná, že obyvatele Gondoru nesmí okrádat. Rozkaz. Já! Pospěš si, příteli, čeká nás práce. Justine! Sesedni, Lothare, a pojď do zámku pro rozsudek. Kluk, který mohl být králem, kdyby nebyl hlupák. Ty mě obvinuješ z krádeže? Takové věci mě urážejí. Co si jenom teď počnu? Chudáku, princi, vzdej se. Nikdy, Lothare. To je tvůj konec. Tato zvláštní pozice je velice výhodná, princi, protože nadešla chvíle, abys mě požádal o život. Jelikož neprosíš o život, musím udeřit. A když už mi nebudeš stát v cestě, budu moci převzít moc nad celým Gondorem. Dobrou noc, milý princi. Mrzí mě to, příteli, ale musím najít způsob, jak ti splatit dluh. No tak, ukaž, co umíš. Vrátím se, Justine. Nezapomeň na můj milosrdný čin. Už se to nestane. Ty všivý mizero, ještě jsme spolu nedomluvili. Teď musím získat tu píšťalu. Píšťalu a pak bude jen otázkou času, kdy zahrajou tomu starému kozlu Anselmovi. Jakmile zaslechne zvuk píšťaly, tak amulet moci bude můj. To bude skvělý. Stará dobrá vláda nad světem. Ne, tomu dokážeme zamezit. Přišli jsme, abychom zabránili vašim ošklivým plánům. Oženě, Dudley. Jdu.
Dávám ti sílu 10 velryb. Tak jsem se za stovky let nepobavila vstříc mýmu osudu. Dej mi to, i hned mi to dej. Ano, ano. Náš obchod je u konce, přináším ti sileninu píšťalu. Konečně, je moje. Naschledanou příště, Lotare. Jsem úplně bezradná. Když má Hedvika píšťalu, musíte mi pomoct vymyslet nový plán. Nemůžu ani myslet. Chudák Vinny, budu přemýšlet já. To nebude k ničemu. Podívám se, jestli něco napadne Justina. Anselme! Anselme! Doháje, co pak se tu jedem? Nikdy nevyspí. Ahoj, Rilly. Neviděl jsi Anselma? Ne, a jdi pryč. Musím se vrátit k moc zajímavému snu. Tohle je značně ponižující. Prosím, laskavě mě postav! Promiň, že tak jednám, ale je to důležité. Dobře, tak mi to tedy vysvětli. Hedvika má sileninu píšťalu a to znamená nesnáze pro nás všechny. Potřebujeme Anselma. No, já ale vážně nevím, kde je. Vyřiď mu, že jsem šel pro tu píšťalu. Co kdybys mu nechal vzkaz? Dobrý nápad. Hele, možná by na nás ta kouzelná hudba nepůsobila, kdybychom si zacpali uši. Marino, posloucháš mě? Jistě, Vinny, ale mám strach o Justina. Zacpat si uši proti kouzlu to nikdy nepomáhá. Kdybych dost dlouho ječela, podařilo by se mi zabránit tomu, aby na nás hudba působila. No, pokud je mi známo, to ještě nikdo neskusil. To musí být zvuk té píšťaly. Bobo, jsi v pořádku? Prosím, vrať se. Marino! Páně, ta má ale velkou moc. Tak pojď, dělej. Vzpamatovala, Marino? Ano, ale proč ta hudba nepůsobí stejně i na tebe? To musí nějak souviset s mým ječením. Jsem asi zvyklá na hlasité zvuky. Teď musíme zachránit Boba. Ano, já vím, ale jak? Vysvětlil jsem ti všechno. Doufám, že se Anselm brzy vrátí a bude si vědět rady. Obvykle ví. Ale mezi tím musíme Hedvice nějak vzít tu píšťalu. Kdo ví, jakou s ní už zatím stačila nadělat neplechu. Pojďme! Měli bychom rychle najít Marinu. Jsem za to všechno zodpovědný. Kdybych jen věděl, jak zastavit Lotara. Jeda. Musíš se dostat k ní a píšťalu jí sebrat. Dobře. Počkej, nejdřív bychom měli najít Justina. Myslím, že už jsme ho našli.
sebou úplně omámení. Uvidíme, co se dá dělat. Nevím, jestli to bude fungovat, ale zkusím to. O ne, to jsme v pěkný kaši. Se s vámi bavila déle, ale musím ulovit větší rybu. Amulet moci už je v podstatě můj. Hudba změní i nepodajného čaroděje. Dů, je to opravdu tak? O, Hedviko, pomoc! To nic, všechno dobrý jednou skončí. Vyprchává lektvar síly. Tak nepokoušej vám ryby. Dohlední na naše hosty, ano, Dudley. Já musím pryč, musím se s někým sejít, abych dobila svět. Dnes je černý den. Silenina píštěla v rukou Hedviky mě děsí. Musím jí získat a zbavit ty děti nebezpečí. Najdu způsob, jak s Hedvikou vyjednávat. Stále nevěřím, že je úplně zkažená. A ten zvuk. Dost, nesmím mu podlehnout. Ženská zkouší mou trpělivost. Moje, musím jí najít, někde tady přece musí být, je, musí to být. Na moři i na nebi přivolávám sílu amuletu. Na moři i na nebi žádám tě. Volám moc nebes, je čas umlčet Silenin hlas jednou provždy. Opět si dovolila, aby nad tebou zvítězila tvá touha pomoci. Že by kouzlo skončilo? Asi ano, ale jestli tu zůstaneme sedět, tak si nepomůžeme. Marino, podívej se na to. Mám skvělý nápad. Pomozte mi, prosím!
Vydrž, Justine, nesmíš umřít. Aha. Dudley, prostředek k dýchání neúčinkuje, pomoc nám. Pomoc vám? Nemůžu. Měj kousek srdce. Hedvika bude zuřit, když ho necháš umřít. Jenom pomysli, jak ráda princese kýruje. Nejspíš toho budu litovat, ale otevřu vám. Když mi Anselm řekl, že do Hedviky udeřil blesk, stěží jsem tomu věřil. Zřejmě hrála na píštělu tak mizerně, že blesk sama přivolala. Víte přece, že každé kouzlo splete, ne? Kéž bych ji viděla. Umíte si představit, co se stalo, když do ní blesk udeřil? Tentokrát jsme už málem prohráli, vidíte? Ano. Už nikdy nesmíme Hedviku podceňovat. V českém znění Jana Mařasová, Michal Jagelka, Radka Stupková, Jiří Kodeš, Helena Němcová, Libor Terš, Karel Chromík, Bohdan Tůma, Martin Spurný, Tomáš Juřička a další. Zpívala Alice Bardová. Spolupracovali překlad Lidmila Hrůzová, produkce Martina Kovaříčková a Iva Koudelková, hudební režie Jiří Barda, zvuk Antonín Němec, dialogy a režie českého znění Martin Kolár. Připravila tvůrčí skupina Josefa Petráska. Pro TV3.cz vyrobilo studio Budíkov 2000.